Povídej. Velký kapr byl 7 kilo, viď? To je Hotovo, Kubí. Hotovo. Hotovo, viď? Kuba ten je nacpanej, špinavej od banánu. To ty nohy. Fotit bude spolu? No, můžeme. To je nahraje video, no. Uj, klid. To taky. Ty taky jo. Tak mi zaspívej. Zaspívej. Takže se bojí. Takže se bojí. Nebojí. Ra đây làm kiểu ảnh cả nhà. Thiếu hai đứa con nhỉ? Buồn thế. Hai đứa đi đâu rồi? Hai đứa đi chỗ bố. No je, naše oni přespanej zase. On věděl, počkej.